Šílené video se sakem, ve kterém skočíme z okna, dáme si facku rybou a zahrajeme si FIFA Challenge i Crossbar Challenge přímo na hřišti. Zkrátka nadupaná a šílená FIFA Challenge a první video se série s magickým kolem hrůzy. Pokud chcete další díl, tak do komentářů napište hashtag chci další díl a přidejte jméno FIFA youtubera, kterého bych měl pozvat příště. V popisku máte odkaz na ten nejlepší fotbalový merch ve hře, takže budu určitě rád, když si jeden taky koupíte, protože tím podpoříte i podobný videa, abychom mohli dělat více podobných šíleností, ale teď už dost keců a jdeme na to. Ok, hele, jdeme na první challenge. Jdeme otevírat balíčky, to je moje specialita, ještě jsem to v téhle FIFA ani jednou nedělal. No, jsou úplně balíčky, to jsou playpacky. No, on jsem to říkal, playpacky jde. Pravidla, no, to je důležitý. Hele, důležitý pravidla. Každý otevřeme tři balíčky a kdo vybere nejvyššího hráče, tak vyhrává tuhle první challenge. Takže nejvyšší rating bere. Raz, dva, tři. Teď. Já jsem to tak dobrý. Dívej se, raz, dva, tři, boom, Ronaldo. 84, kachu. To mi nevadí, nevadí mi to. Pojď. Pojď. Dobře, dobře. Ale počkej, ale modrá. To ti seru, jo, ale vem modrou, na to jsem můžu vymlouvat, když tak. Nosepick, kámo. Tak to je ajzlu, vole. Takže těch paličků je hrozně málo, ještě podle 84. Pojď. Ne, nic. Jo! Jo, 86 to nedáš, kámo. Oh je, yeah, tak pojď. Otoč se. Nevědu ani to. No, pojď. Já jsem to viděl, že jsi mi ho vyhodil. Zvá ten stejnej, vole, ještě. Jak jsem tě chtěl, chutě. Tak pojď. Ty je Sancho! Ty vole, OK! A vypadlo taky, než a víš co? Mám říct Sokratise. Sancho, dobrý, dobrý. Takže přecházíme k točícím úkolu. Máme tady 8 úkolů, máme 4 challenge. Takže jenom 4 z těchto úkolů vyberem. Tam je. Rozbítka, dělej světlo. Ne. Let's go, let's go. Dobrý trest. OK, právě by jsem vzal žárovku, když spal, no a teďka to jdeme rozmlátit, doši. Teď. Kdyby často nebylo vůbec nic ochu, ty vole. Žárovka na hovna. OK, první trest máme za sebou a jdeme na druhou challenge a to bude draft battle. To znamená, že jdeme hrát drafty, respektive dáme, kdo složí lepší tým. Lepší rating prostě. Lepší rating, takhle, kdo složí lepší rating. Takže jdeme na to. 4-3-1-2, ochu. To je moje formace, teď to bude padat, dívej se na to. Začneme Ronaldem na kapitánovi. No, nevadí Kolozevič, 89, počítá se ikonka. SOZ-ko, to bude nějaký Dybala, bych viděl, je to tady. A dokonce Kevin. Nezvu Kevču, ochu, Kevča, tady by se hodil Agüero do souhry. A je tady Ronaldo, Agüero taky, ale tak Ronaldo vezmu, byť obětuju se pro něj, 93. Jdeme do zálohy, ale Modrič 91, tak jako nevadíme, vezmu ho. Kámo, ale tak to je úplně random, to ti padá, víš co, to není skvěl, jako v těch balíčkách. Je, tak musím dát souhru hlavně. Nevím, 91 delikt se mi ale líbí, ty. Teda delikt, Van Dijk. No, zatím to není úplně dobrý, jako souhru nemám, ty vole. Ale, máš tam ale dobrý den, dobrý den. Mám Ter Stegen. To mi jako nevadí. No 89 rating, kámo, to nikdy jsem nedal víc, takže. Cože, fakt? To si děláš. Ale dech, ale ještě plus 3, nazdar. Plus 6 dokonce, tak to se mi líbí. No, tady bude dobrý hráč, jako. No, jsem to říkal, že Messi, 94. Tarcham, jak to byl. S tím už nic jsem udělal, 187. Takže jdu teďka na svůj draft já
jako draftový král. Oh shit. No uvidíme, jak moc je právě blbej, jo. Ej, kámo. Se ukáže hnedka v prvním piku. Jakoby je SOZ a ten má z 90, tyhle. Daj mu na katu. Dobrý? Kdo bys ty? Na katu. Jo, tak dobrý. Jasný David Lewis. Jakoby ty vole Virgil, no. Já vemu Virgil, ale tam sice mi se mi tam nehodilo, to je paru. A jsem asi posral. No já bych ho vzal taky. Se snížením ratingu. A už by to mohli ta 80 minut se asi dať. Není to tak to taky, ne? OK. Naštěstí ti nepřidásou vole rating, ty vole. Jako místo Patrika. Na svobodí to nepřidá. Ale rating jo. Problém je, že máš prostě 88, jo. Jsi měl 89, ale ne. No to jo, ale neměl jsem tu souhru, že jo. Tobě stačí, když dáš tu souhru, tak teďka už jsi na tom místě. Kolik jsi měl ty? 83. Kámo, jako když jsi dostal bídu draftu, to je docela cool. Winners are winners. Děkuju, dneska. Díky, díky. Co to je? Mě skočí blkne. Opno, moje patro, u mě v pokoji. A tady ven. Těším se na to. Tak to taky těší se na to. Mám! Kde to přijedeš? No nic, já už budu muset došít. OK, tak si... Brzy. Jsi ready? Skočit okna? Ne, ale jdeme na to. A sámhle dole matrace. Ježiši Kriste. O, ježiši. Dobrý, vole. Jak ho to ukázlo? Se trošičku stanu, jo. Kámo, já bych myslel, že si rozhodnu o to, tyhle. Kámo, já jsem se pak docela lek, ty vole. Ježiši maria. A sedřel jsem si prst. OK, hele, čus. Jsme na třetí challenge teďka. Je to crossbar. Takže kdo první trefí crossbar, tak ten druhej bude točit tím sexy kolem s úkoloma. Jdem na to. Profi míč. Pak to letí hodně, jo, bacha na to. 1862. To říkalo, ty králo. Ty vole, tak jsi střelec, co? 2 hours later. Ty jsi to viděla, holčičko moje. OK, hele, třetí challenge. Tu jsem jako bohužel první prohrál. Každopádně viděli jste, vítr byl proti mně. Jsi jako měl životní střelu. A tak no. Let's get it, bro. Let's go, yes, now, yes, tak to jsem tak chtěl. Yes. Jdeme pro rybu, let's go. Ty vole, jdem na další trest, kurva. Bude, no, běž to ukázat, já tady budu ani vysvětlovat. Vyši, koupili jsme mrtvou rybu a práže dostane pořádnej faciáš teďka. Uj, to smrdí, ty vole! To zaduje. Uj, to si dáš prdel, ne? Jdeme na čtvrtou challenge. Dáme si teďka zápas proti sobě, ale bude to bez pravidel. Takže ty FIFA challenge, tam je jasný, kdo tady tomu šéfuje. A vlastně můžeme offside, do prdele. Takový šestinásobný offside, dej tomu tomu, kámo. To byly všechny mé přihrávky, šly do offside tady. Ale díky bohu žádný offside, to je na nula.
ale běhej! No. Ty vole, to se... Helmus! Messi tohle dával. Jíbo. Let's go! 5-3. Myslím tebe, co pak se nám tady stalo? Taktickou analýzu. Nějaký rozkecán, aby to chtěl tady na tu situaci odchyt. Rozebráno. Rozebráno nám natoč. Tak jo, poslední test je teda na mě. Hej kámo, já třeba hraju Fifu. Ty víš, jak často já hraju Fifu. Já hraju Fifu třeba tak dvakrát do měsíce. Mám tam tým třeba tak 20% dobrý jak ty. A ještě budu jako prodávat. Hele, jdu teda na Quixel. Tady na obrazovce vidíte můj tým. A Sako přehází všechny hráče, nějak random. A já potom najedu na nějaký náhodný post. A ten hráč, který tam bude, tak ho musím fixovat. No a ty to tam změň. Berem levýho stopera, kurva, teď mi to spadlo. Ale si... Kámo, ty máš štěstí jak stojně, ty vole. Hoši, challenge máme za sebou, sice to skončilo 2-2, ale v mých očích jsem vyhrál já, protože... V mých očích jsem vyhrál já, protože jsem lepší. No, v mých očích jsem vyhrál já, protože prostě jsem měl vyhrát. A jsem samozřejmě lepší. Úkoly máme za sebou. Když budete chtít nějaký další zase video z Fify, takovýhle crazy, napište klidně do komentářů, jaký další úkoly bychom mohli udělat příště, protože tohle kolo určitě to uděláme nějakou minisérku. A Fifa videí moc nebude, budou jenom takovýhle šílený. Sako má v popisku Instagram tam má. A pod mikrou má můj merch, samozřejmě to, že to je nějaký v popisku, kdyby náhodou, jsme na to zapomněli někdo. Co bys tomu řekl? Díky, už končíme. Tak tohle je pro dnešek všechno, pokud chcete více podobných videí, tak dejte určitě like na video, do komentářů napište hashtag chci další díl a jméno FIFA youtubera, který by měl být dalším hostem v téhle sérii s kolem hrůzy. Tohle video určitě můžete sdílet i na Instagram, když mě označíte, tak já vás zase přesdílím zpátky, no a zároveň v popisku máte odkaz i na náš fotbalový merch, takže budeme určitě rádi za podporu a zároveň chci vidět co nejvíc lidí s tímhle cool fotbalovým merchem, ať vás potkávám venku. No, pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.